Přátelé, volba prezidenta anebo volba jakákoliv, kdy mi nesedí ani jedna z možností, ale chci se prostě této záležitosti zúčastnit. A včera mi přišel nádherný tip, jak tohleto ustát se ctí a s láskou a jak skutečně podpořit v celém tom procesu pro mě tedy tu nejlepší možnost, ale zároveň posílit jakoby takové to božství celého toho procesu. Přišel mi boží tip k těm volbám, které jsou teď tak omílané. Já osobně se moc nechci účastnit všech těch debat, protože v poslední době jsem se tak jako odtáhla od takového toho veřejného dění až tak emocionálně, jak jsem to dělávala předtím. Ale včera mně přišla nádherná věc právě pro takové lidi, jako jsem já. Protože za sebe můžu říct, že jak máme teď tu volbu mezi dvěma kandidáty, tak mně osobně ani jeden nesedí tak, abych mu mohla s čistým svědomím dát své ano. Schválně nepoužívám slovo dát mu svůj hlas, protože si čím dál tím víc uvědomuju, že dávat hlas fakt nikomu nechci. Jako malá jsem o hlas přicházela a jsem za svůj hlas ráda a chci si ho nechat. Ale klidně použiju slovo zvolit jednu možnost. Taky se nedívám nějak zvlášť na debaty, které okolo toho jsou, ale samozřejmě někdy to slyším, protože manžel si to pustí, někdy to tady hraje, někdy slyším něco v rádiu. Takže přišlo mně toto a tuto možnost, tento typ velmi často vlastně používám při terapii s lidmi na závěr terapii a je to tak jednoduché a tak božské, že se potvrzuje, že ty nejúčinnější věci jsou ty nejjednodušší. Je v tom ta duše. Já jsem si našla tento postup. Prostě oběma, protože je jasné, že jeden z nich bude nějakou dobu mít tu moc, po které touží a bude ovlivňovat tady toto dění, že oběma budu teď do těch voleb opravdu upřímně přát jeho plné napojení na zdroj. Říkám upřímně přát. Je to velký rozdíl, ať neslyší vaše uši, že máte snad jim něco posílat, nebo že byste jim měli posílat lásku. To je úplně jiná věc. A právě proto říkám jen upřímně přát jim plné napojení. Co se týká posílání jakéhokoliv lásku komukoliv, já vám doporučuji a sobě taky řídit se heslem, které bývá v lidské společnosti často pokládáno za drzou urážku. A to heslo zní: starej se sám o sebe. Starej se sám o sebe je ta nejlepší rada, jakou vám kdy kdo mohl dát, a doporučuji se jí řídit. Čili na prvním místě se s láskou, něžností a péčí postarat sám o sebe. Ale přát někomu něco, to je úplně jiná věc. Tam nic ze sebe nedáváte, taky to po vás nikdo nechce. Přát někomu něco znamená, že totéž, co komukoliv přejete, a pozor, v dobrém či ve zlém, okamžitě v tom vesmíru, v tom vesmírném poli přitahujete sami do svého života. Víte, to je takové heslo, které vědomější lidi samozřejmě znají. Co přeješ druhému, to okamžitě přitahuješ sám do svého života. Takže těmto dvěma kandidátům, se kterými prostě si dost nevíme rady, mnozí, někteří mají jasno, někteří opravdu chtějí jednoho z nich, mají ho rádi a dávají prostě za sebe rádi tomuto člověku své ano. ti nemají problém a já vám to přeju a běžte a ten lístek tam hoďte, protože je to vaše cesta, je to vaše volba a je to tak v pořádku. Možná mnozí jsou tak jako já, nerozhodní nebo nejsou schopni to ano úplně tak načisto dát. A právě tenhle ten tip, o kterém teď mluvím, mi přijde úplně vysvobozující, protože oběma dvěma, tak jak je tam vidíme v těch debatách, jak si je představíme, můžeme jakoby přát jejich boží světlo, jejich napojení. Je možné, že jeden nebo druhý, každý, jak vnímáte jednoho z nich nebo oba dva, můžou mít ty svoje programy, to ego tak prostě veliké, já tomu říkám, že jsou tak zabahnění, že to napojení u nich vůbec třeba nevnímáte. A třeba ani u jednoho. Ale stejně tam je. 100% v tomhle vesmíru není možné, aby existovalo něco, co nemá boží napojení. Čili i tyto lidi, i všichni politici, kteří už jsou politiky, a i tito dva jsou součástí božího celku, boží lásky a jsou výběžkem Boha. Akorát je možné, že si to jeden nebo druhý nebo oba vůbec neuvědomují, zapomněli na to. Jo, mají tam spousty programů, které mluví hlasitěji než to boží napojení. Ale když já jim přeju upřímně a od srdce boží napojení, tak opravdu dělám to nejlepší, co v této chvíli můžu. Za prvé to přitahuji sama sobě, já chci mít boží napojení, mně se líbí být v tom stavu a přeju si taky, aby v tomto světě a vesmíru právě se zvedalo vědomí lidstva, protože podle úrovně vědomí toho národa se potom zvolí ti politici. Ty politici jsou vždycky jenom špičkou ledovce toho, jaký je národ. Takže čím větší to vědomí těch lidí bude, tak tím krásnější politici nám tady budou jako kdyby vládnout nebo starat se o naše věci. Takže přát jim boží napojení, přát jim, aby si uvědomovali své boží napojení a aby jim to dobře šlapalo v tom božím napojení. Nemůžu ničemu uškodit. A když to budu dělat, bude se otvírat moje srdce, bude se léčit můj vesmír a uvidím za těch 10 dní, či za jak dlouho jsou ty volby, jestli moje těličko řekne, tyjo, běž tam a dej ten hlas, nebo dej to jedno ano někomu z nich, anebo moje bytost řekne, tyjo, ani jednomu z nich nemůžeš dát ano, tak proč bys tam chodila? Protože člověk by neměl v té přítomnosti, ve které chci být, čím dál tím víc, vlastně kalkulovat, dávat to menšímu zlu a ti budou dávat tomu, tak já to nějak... Jo, a jsou to ty kalkulace a co by, kdyby. Myslím si, že to do té přítomnosti nepatří. Kdysi jsem s tím normálně žila, fungovala. Teď mi to jde čím dál tím hůř. Tak je možné, že moje přítomnost v těch dnech voleb řekne, tyjo, udělala jsi to, co měla a není třeba tam chodit. Ať volí ti, kteří mají jasno, že to ano chtějí dávat. A možná, že mě moje tělo najednou řekne, oblíkej se, jdeme a půjdu tam ten lístek hodit. Nevím vůbec, je to vlastně, mám pocit, teďka jedno, ale tohle chci dělat. Opravdu vidět ty dva a přát jim to napojení na zdroj. Jak tady k tomu postupu, opravdu vám chci říct, že to je nejmocnější jakoby typ k vyřešení jakéhokoliv komplikovaného stavu, který v životě máte. Jo? Ať se nemůžete vejít do dveří s tchýní, se synem, se sousedem, s kýmkoliv, kdo je vám protivný, ve chvíli, kdy vy mu přejete jeho božské napojení, v té chvíli vlastně uznáváte, že on je taky boží kousek. Že ten člověk se taky narodil jako nádherné, vyčištěné, vyresetované miminko. Že v něm ta boží láska je to jádro. Musí být, není možné, tady nemůže nikdo žít, kdo nemá boží jádro. V té chvíli, kdy já přeju, aby se to napojení ještě prohloubilo tomu člověku, A jak říkám, komukoliv, s kým se nemůžete vejít do dveří nebo koho nemáte rádi, v té chvíli vy vlastně dáváte pozornost na tu jeho podstatu, na tu boží podstatu téhle bytosti a posilujete ji. Kam dáváme pozornost, tam dáváme energii a tam toho bude více. Zároveň to posíláme sami sobě do našeho vesmíru, takže jenom houšť, jenom více božího napojení. A rozhodla jsem se to takto dělat. A moc se mi to líbí, i to, že teď dáváte srdíčka a lajky, že se vám to třeba líbí taky. Protože pokud bude nás více, kteří to budeme dělat teďka do těch voleb a budeme těmto dvěma, z nichž se má vybrat a vybere se nějak, takže oba dva budou vlastně mít tolik toho přání dobra a svého napojení, že jeden z nich prostě o to lépe bude potom na tom postu fungovat. A ať už je tam ten nebo onen, ať už to vyhraje kterýkoliv z nich, můžeme v tom přání boží lásky a božího napojení pokračovat. Můžeme to dělat i těm, kteří už tam jsou a které taky nemůžeme třeba ani vidět. Přát jim boží lásku, boží napojení je jenom dobře. A i kdybyste měli pocit, že on ho nemá ani takový štípíček, tak on jenom o tom neví ani takový štípíček, ale on ho určitě má. Ten Bůh s každým z nich prostě mluví pořád. Možné je, že oni to neslyší, možné je, že tam mají ty své programy, nicméně přát jim boží napojení, přát jim boží lásku je nádherný prostě recept. Vlastně tohle je asi všechno, co jsem chtěla vám říct. Je to včerejší nápad, kdy jsem prostě byla ve vaně a tohle to mě napadlo přitom, když jsem sledovala diskuzi na Facebooku právě různých přátel, kteří se právě chytli do té pasti, že se dohadujou, koho budou volit a kdo je horší, když volí toho druhého. Ale tímhletím, že budeme oběma přát boží lásku a boží napojení, z toho úplně vyskočíte. Vy se dostanete z toho levelu buď a nebo úplně do nadhledu. Aha, bude vám krásně a podporujete skutečně Boha, lásku, dobro. Takže se mi to líbí. A vím, že na tom Facebooku a všude kolem mě a na YouTube mám spoustu krásných vědomých přátel, kteří třeba taky teďka ta mysl je chytla, taky se chytnou do emocí, taky se v tom začnou nějak rýpat. A jsou to krásní lidé, už s tím božím napojením, už o něm ví, tak vlastně si na to vzpomeňme. A prostě jenom do těch voleb. Tohle to dělejme. Já to dělám tak, nevím, jestli to teďka, to jsem si nevzala papír, počkejte. Já to dělám tak, že si to představím. To zkusím takhle namalovat, počkejte, vezmu si fix. Jo, tak aspoň to je taková větší čára. Já si to představuju, jakkoliv si boží napojení představíte, jo, jako slunce třeba, nebo září nějakou, to je jedno. Tohle je Bůh, jo. Bůh celek, ze kterého vyvěrá úplně všechno. A tady jsme ty lidičci různí, všelijací. Všichni jsme z toho zdroje, všichni jsme ten paprsek, jak kdyby, nebo jedna tvář toho zdroje. A když tady mám toho třeba jednoho kandidáta, počkejte, to zkusím takhle srandovně namalovat, a tady mám toho druhého kandidáta, někde při nějaké televizní debatě nebo jenom při vaší představě, tak já jenom tady si budu představovat, jak ten Bůh zdroj láska na ně posílá úplně velkým proudem to boží napojení. No oni to buď uslyší nebo ne, to už je jejich věc, do toho já je nutit nemůžu. Ale upřímně od srdce tohle vidím, jak to na ně teče, jak je tam ta duha, láska, prána, světlo a upřímně jim to přeju. Není to nic ze mě, je to opravdu upřímné přání. Upřímné přání otvírá srdce, upřímné přání není proti ničemu, upřímné přání nemanipuluje a upřímné přání je prostě čisté. Takže toto je moje taková radička a tip a já se podle toho určitě budu řídit. A dneska, jestli oceníte, já jsem měla úplně jinak oblečená, ale jsem si říkala, tak jde o ty volby, takže jsem si vzala bílou, modrou a červenou. A opravdu jsem se posnažila, aby byla v barvách naší vlajky, protože já už v téhle době prostě naši vlajku doma nemám, mě to trošku líto, asi si ji nějakou pořídím. Tak jo, přeju naší zemi taky upřímně skvělé politiky. Přeji naší zemi prostě báječné vědomé lidi. Přeju naší zemi lidi vědomé, kteří umí přát prostě boží napojení a lásku. A čím víc jich bude, tak to k těm politikům jde ještě exponenciální řadou. To prostě není jenom 1 a 1, jsou 2. Když vás bude 5, tak to bude síla obrovská. A miluju tuhletu zemi, miluju prostě český jazyk a miluju slovanské způsoby, miluju naše srdce. Jsem ráda za to, že žiju v téhle zemi, vážím si opravdu lidí tady. Moc miluju i tu naši povahu švejkovskou trošku, i ten humor, který máme, ten miluju nesmírně, tuhletu českou zemi. Takže opravdu upřímně přeju téhle zemi a lidem v ní prostě mír, světlo, lásku, vědomí a skvělé politiky. Ať už je to kdokoliv. Ať už tam bude kdokoliv, vždycky jim můžeme přát úžasné boží napojení. Tak jo, přátelé, já jsem moc ráda, že jste se na mě dívali a že to třeba budete dělat taky. V jakoukoliv chvíli je to tak snadné a tak lehké. Mějte se moc krásně, víc napíšu pod video a užijte si celou tu legraci, protože tohle to celé, to je jenom taková hra, kterou hrajeme a kolik lásky do toho všeho vložíme, to se počítá. Jinak je to tady fakt z velké části iluze. Nesmírně moc toho nevíme. Nejenom, nemyslím teď jenom v té hře, která se hraje, která nám není ukázána třeba v médiích, ale i jako bytosti vidíme jenom malou část skutečnosti a hodně nám je skryto. Takže právě mnohem víc vnímáme, než vidíme, slyšíme a než se třeba můžeme spolehnout na naši mysl. Mnohem dokonalejší je to vnímání, které je fajn, když je živé a když se otvírá třeba tím upřímným přáním. Tak se mějte krásně, mějte den jako kytičku zářivý a i když teď právě sluníčko nesvítí, tak nad těmi mraky, které jsou jak ty myšlenky, které někdy takhle straší, nad těmi mraky, to sluníčko pořád je, stejně jako Bůh tam je a někdy jsme jenom zapomenutí, stačí si na něj vzpomenout a ta cesta se hned udělá jenom tím, že tam směřujeme tu pozornost. Je to mocné a všichni jsme nesmírně mocní tvůrci a jsme součástí kolektivního vědomí a čím víc té lásky budeme přát ostatním, tak tím víc na té zemi bude a v tom našem vesmíru bude. Mějte se krásně, krásný den, krásný večer, krásný život. Ahoj, ahoj.